Vláďo, tak dnes asi samá pozitiva, vítězství pro vás, 3 body, vlastně váš útok se podílel na všech těch gólech, takže co vy řeknete k tomu zápasu? Řeknu, že byl strašně těžký ten zápas a jsme strhaní, ale strašně rádi za ty 3 body. A určitě to mohlo být trošku bez paniky, protože fakt ta třetí třetina ta byla šílená, ale jak říkám, ubojovali jsme to a pro nás to jsou strašně, strašně cenné body, protože Litva je vlastně vedle nás v tabulce, takže jsme jim potřebovali vrátit tu porážku. Co sebevědomí po takovém zápase, když tomu útoku to tak šlape, jak vám to šlo dneska? Tak nesmíme se nechat uspokojit, musíme každý den pracovat, zítra je další den, zase to musíme odmakat a nic nejde lehce, takže my se o tom bavíme, chceme tomu týmu pomoct co nejvíce, dostáváme nějaký prostor na ledě a tím pádem tu důvěru musíme splácet, takže já doufám, že to takhle bude pokračovat a že budeme co nejvíce platní pro ten tým. Jak moc je pro vás fajn a pomůže to tomu týmu, že vlastně z první akce dáte gol? Tak my jsme věděli, že Litvajs přijel dneska. A víme, jaké to je sedět v autobuse a je to tak daleko, takže jsme na ně chtěli ze začátku trošku vlítnout, že by mohli ještě spínkat. A nasadili na nás bránící lajnu, dali jsme hned góla, takže pak jsme se té bránící lajny zbavili a už to bylo takové klidnější. A vždycky je lepší, když se ten start povede samozřejmě, než když se nepovede, takže jsme rádi, že to tam takhle rychle padlo. Díky. Pánové, prosím, nějaké dotazy? Jak moc vás znervozněl ten gól, co jste dostali chvíli před koncem druhé třetiny? Tak optimálně to určitě není, ale já to mám zase rád, když je to takové vypjatější a jde o něco až do konce, no, takže já si myslím, že jsme to pak dobře odbránili, měli tam asi potom ještě jednu střelu, tu si Dělík našel, chytili. Ale chtělo by to z naší strany určitě i nějaký klidnější závěr, než byl ten dnešní. Když říkáš, že to máš rád vypětější, tak teď ten gól na 3-2 musel. No tak to ne zase, ale určitě mě to neznervozní, že bych potom začal nějak odhazovat puky nebo něco takového, to ne. Já si myslím, že nejlepší obrana je, když my hrajeme s pukem na holi, takže my se vždycky bavíme vážně, že chceme, ať je první nebo poslední minuta, tak to odehrát pořád stejně a pořád se snažit být co nejvíce na puku, takže pro nás se nic neměnilo a chtěli jsme to prostě odehrát úplně stejně a jak už jsem říkal, jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. Přitom před tím golem na 2-1 jste tam měli velkou šanci, že tam měli, myslím, vlaky s Gevidem. Tak to bylo klasické, nedáš, dostaneš. My jsme si k tomu něco řekli potom, protože tak, jak pomůže, když dáme rychle góla, tak góly do šatny, ty jsou zase na prd, takže něco jsme si k tomu řekli, ale naštěstí pro nás to dneska nic neznamenalo, že to ještě nahrával zpátky a je třeba se z toho poučit a my zase těch gólů tolik nedáváme, takže určitě, když už takovou šanci máme, tak by chtělo, aby jsme si s tím poradili trošku lépe. Děkuji.